hezký večer. Můžeme začít. Bylo mi řečeno, že budeme mít na začátku trošku problém, že budeme mít jakoby nějaký vstup mezi sebou. To znamená, ho zkusím hned na začátku rozbít. A my máme pro vás dárek s kolegama z práce. Tady ta blonděta, Nikča se jmenuje, což je šéfka našeho reklamačního, tak vám dám voucher každému k nám. A když si něco koupíte a nebude vám to sedět, tak ona vám konkrétně bude volat. A bude to s váma řešit. Pro to klučičí osazenstvo. Tak jo. Já mám připravený dvě části té prezošky. Ta první je nějaký background o tom, že hlavně 35, dělám business 12 let, něco takového. A kluci vlastně poprosili se mi pohříct tu změnu mezi studentem a nějakým jako pracovním životem. Tak to mám nějaký první prezošce, uvidíme, jak nás to bude bavit. Druhou část prezošky, vy jste prý hodně z marketingu, oca? Někdo? Je někdo z marketingu, oca? Nejsem z marketingu. Nevadí, jak se dozvíte marketingovou nějakou věc. A máme tam připravenou věc z praxe. My jsme dělali double brand kampaň se zásilkovnou, to asi budete znát ten brand. Byli jsme v kvartále číslo 1, vlastně 6-týdenní kampaň v televizi. Ty dva brandy mají hodně společného, tak tady mám připravenou prezošku, co se týče nějakých jako... Tohle připravená fajnou prezoška, kterou vlastně náš board bude prezentovat jejich boardu, o tom, že jsme dostali nějaký menší jednotky milionů na tu kampaň a jakým způsobem jsme to zhodnotili. Jo, to znamená to vlastně realita, to bude druhá část té prezošky. A na začátku já mám připravenou nějakou osnovu. A akorát pro mě je důležitý, nebo vy tady sedíte, předpokládám hlavně, protože si z toho chcete něco odníst. A já mile rád jako s tím pomůžu. A mě by hrozně pomohlo, kdybyste mi jako řekli nějaký obory nebo témata z toho biznisového prostředí, co jsou pro vás jako zajímavý, nebo nějakým způsobem něco, co by vás jako poučilo v tomhle případě. Tak je něco takového? Fuck upy, dostávám tunu, OK. Branding. Cože? Branding, jo, jakoby toho biznisu, jasně? Ještě něco? E-commerce. Financování, OK, teď máme rozdělený kolo s investorama, tak vám to něco řeknu. Rozjezd podnikání. Rozjezd, jo, těch tam mám několik, to jsou ty fuck upy. Technické řešení e-shopu. Jo, až taky do detailu, dobře, OK, tak to si akorát necháme nakonec. S ohledem na to, že to je, já jsem jako v té pozici určitýho výboráře a ten jako vhled mám hluboký, akorát se nejsem jistý, jestli to bude něco, kde se budeme chytat úplně všichni. Takže technické řešení e-shopu řeknu. Zatím jenom info, máme nějakou prestu, kterou máme pohybanou na nějaký open source řešení, který máme pohybanou na naše potřeby. Je tam ještě něco? Správný partner. Zvuše. OK, máme je tam zmíněný. Dobrý, tak to je teď asi maximum, co má hlava unese. Nějaký info o mně. Chápu, že to je takový nezajímavý, ale minimálně jenom nějaký background vlastně, co dělám, nebo v nějakým způsobem, co je můj job. Já jsem nějaká ta LinkedInová jako pozice CEO Danny Darks společnost, když jsme byli trošku starší než vy, 23, něco takového, tak jsme potřebovali nutně vymyslet jméno společnosti, pod kterou to jako celý dáme, jo. Tak to znamená, Danny Darks je společnost, která vlastní brand Trenírkárnu, Styx, pár takovýchhlech brandů. A jsou to, je to složenina jmén Dáša, což je Adamova, což je můj společník, manželka, Nika, což je tehdy moje přítelkyně, D.A. je pak Adam opačně a R.X. je Ruslan. Takže takhle jsme vymysleli jméno společnosti. Doteďka říkáme, že to jméno společnosti je vymyšlené speciálně, protože my jsme spodní prádlo a ne každý chce do práce si nechat poslat jako balíček s nápisem Trenírkárna, jo? Někomu to může být jako nepříjemné. A na tom štítku, který posíláte, tak je vždycky jméno společnosti, od koho to jde, jo? Když si z nějakého sex shopu objednáte, tak tam nebude napsáno sex shop, jo? Bude tam napsáno nějaká ta společnost. Stejně tak, když pojete nějakýho do Paprik na Václaváku, tak na té účtence nebude napsáno Papriky, jo? Tak to je vlastně to samý. Takže halus jenom pro někoho, kdo vymýšlí název společnosti. Já bych vám poradil, dejte tam brand, to znamená Trenírkárna,
jo? Nevymýšlet nějaký ptákoviny jako my, úplně zbytečný. A ještě druhý můj job je, mám druhou společnost, s kvalitně děláme poligrafie a vizitky a letáky a takové věci. A tam vlastně mám nějakou pozici vymýšlení toho, co budeme dělat a jak budeme vydělávat peníze. A na začátek mám připravený dvě quotes, který jsem měl v tom věku vysoké školy, jako my ty učitelé vždycky jako tohle to říkali, jo? Jakože hele, ten plný student si zaslouží jako úspěch a tak dále, tak jako moje zkušenost je, že není pravda, že si někdo něco zaslouží, jo? Zná, jenom proto, že někdo jako pracuje, neznamená, že nutně musí být úspěšný, jo? Nebo že dosáhne těch svých cílů. Stejně tak jako nutně neznamená, že člověk, co nekouří, neumře na rakovinu, jo? Tak jenom jako v té práci, v tom biznise, v té škole, neznamená nutně, jo, mám Steve Jobs, neznamená nutně, když jakoby budu všechno dělat tak, jak se má, že budu úspěšný, jo, on vlastně na všechno nějak kašlal. Tak je tam predispozice, jo, když budu plný student, tak velmi pravděpodobně mám větší šanci, že uspěju, než ten, jako co do té školy nechodí, a tam jako přímá úměra. Ale pak to neznamená, že ten, jako kdo se líp učí, má třeba větší předpoklad k úspěchu, než třeba ten, co se sice hůř učí, ale do toho já nevím, má dvě práce třeba, jo? Tak jenom jako to je moje taková jako rada, že jako ty zásluhy úplně v tom biznise nefungujou, jo? Jenom kvůli tomu, že někdo třeba pracuje, tak by neměl krachnout. To úplně není bohužel ta realita, jo? Můžete si rovnou říct, před dvěma lety, když byla začátek korony, zavřely se jako restaurace, jo? Kolik dobrých restaurací se zavřelo, jo? A jakoby bylo to fér, jako jo, pro ty majitele, nebo zasloužili si to? Ne, nezasloužili, ale ten biznis se na tohle neptá. Jo, neptá se, jestli si někdo něco zaslouží, nebo třeba jestli si někdo zaslouží financování, jestli ta banka jako se nějakým způsobem je hodná na toho klienta. Jo, prostě jsou to o číslech a pak tam sedí nějaký riskař, který řekne jo, ne. A pak druhá věc, já jsem ta první část té věci, jo, ta tvrdá práce, zná, vždycky jo, když jsem byl, jo, mladý, vždycky, jo, já jsem makal 16 hodin a bral jsem to jako, jo, to je přesně to, co, a nespal jsem, a 4 hodiny jsem spal, vždycky jako, jsme se přebíjeli, kdo spal méně před zkouškou, že jo. Není to úplně jako, jo, já jsem učil do tří rána, vůbec nic neumím a tak dále, vždycky přišel, jako, jo, co se učil vůbec, mám jedničku. Tak ne, jo, co jsem tím chtěl, jakoby vždycky je to jako ta chytrá práce, to je něco, co vyhrává, jo. Znamená, v mém případě já jsem vlastně se neučil, protože jsem zkouškový, nebo nějaký, co máte nějaký předmětek, nějaký takový ten blbý, matiku máte třeba? Jo, my jsme měli ty přednášky na jižáku, že jo, a tam prostě nějaký matikář, tam dělá, co jsem v životě neviděl, nějaký ty, derivace, jako já jsem z Gimplu dobrý, jako slyšel jsem o tom. Ale jako frér to tam prostě maloval jakože úplně jasný. Jo, jasný, že ho tě nepotřebu. A pak přišel zkouškový, že jo, a já jsem musel jako tam vyšvinu nějaký derivace úplně. A ten jako kolega, jo, nějaký kamarád prostě, se kterým jsem studoval, tak jako vlastně ten, co se učil v průběhu, tak pak nemusel podstupovat tu stresovou situaci, kdy já za 3 dny mám zkoušku a teď vlastně 3 dny budu v řadě se učit. Já jsem to třeba dělal tak, že jsem hodinu se učil, půl hodiny spal, hodinu učil, půl hodiny spal, takže to dělal 48 hodin v řadě, jo? Pak jsem tady to půl hodiny spánku prodloužil třeba na 8 hodin, jo? Tak jako, teď jsem zaspal, tak to nestíhám, tak si uděláme tahák, no, jak udělám tahák, na matiku, jo? Skrýta. To jsem úplně nevymyslel. Tak jenom jakoby i v tom biznise platí, že ta jako chytrá práce, nebo takový ten jako ne vždycky vyhrává ten největší dříč nebo něco takového, často vyhrává ten, co se zamyslí a něco jakoby udělá, nejenom ten, co jako prostě tvrdě jako maká. Tak to jsou jenom takový dva jako nějaký věci, nějaký osmý můstky k tomu podnikání a toho studenta. Tohle je za mě důležitý, co se týče, jako, když se budeme bavit o nějakém biznise. Za prvý není to pro každýho, jo, fakt ne, regulárně jsou situace, ale to jsem jednu zažil, kdy jsem nebyl rád, že podnikám. Jo, chtěl jsem být prostě ten člověk, co přijde do té práce v 8 ráno, 7 ráno a udělá si to kafe, dělá celý den, na obědává se ve 4, prostě tam pítne a jde domů. Ani to nezajímá vůbec, jestli je válka, jestli je korona, jakoby biznisově. Vůbec ho to nezajímá, jo? A jakoby
každý rok určitě máme situace jakoby s kolegou, kdy to není úplně jednoduchý, jo, a to, kdy to není jednoduchý, znamená spoustu věcí, jo, zase zpět tomu restauratérovi. On neudělal nic špatně, on dělal všechno skvěle, oni mu prostě jenom zavřeli restauraci a nezasloužil si to, jo, nezasloužil, dobrý. Ale on v ten moment živil nějakou rodinu, jo. A v ten moment jako přišel docela dost peněz, protože ty věci se kupují za peníze. A jako dokážu si představit, že jako neměl úplně fajn jako pocity, jo, vnitřně. Takže tam je důležitý si říct, ale každý podnikání má riziko, úplně každý, jo, vemte si Kiwi. Kiwi.com, že jo, jako kdo by řekl před 3 lety, že vlastně tržba má klesnout téměř na nulu. Jo, zasloužili si to, prostě přišla korona, přestalo se lítat, jo. Kdo si to mohl jako představit tohle, nebo kdo si to představil, tak mohl vydělat docela dost peněz na burze, ale předpokládám, takových moc lidí jsem neslyšel. Tak jenom info, jako ta motivace je něco, co jako pak toho člověka drží, jako aby přišel znovu do té práce, jo? Něco jako proč vlastně studujete, jo. Protože to chtěla máma, jasně, já vím, no, tak já jsem měl to samý, jako rodiče, jdi na výšku, jo. Fakt nechci, no, a oni to řekli, tak jsem šel. Jo, jasně, mohl jsem neudělat přijímačka, nechtěl jsem, nebyl taky trader. Nebo nechtěl jsem, jakoby, nechtěl jsem vlastně možná zklamat, jo, to byla jakoby tehdy ta motivace, jo. Když vlastně, ta motivace je ve všem důležitá, jo, ona vám jako nějakým způsobem si klidně sundej tu bundu, jinak se tady spaříš jako já. Ta bunda už byla, kde si jdej dolů, takže jako ta motivace i v tom biznise je něco, co jako když vám bude fakt špatně, jo? Banka vám nepůjčí prachy, přijde investor, který vám řekne, dáte na hovno business case, a přijde moment, kdy jako se úplně nedaří, protože přišla válka a vy máte zaplatit výplaty, no super situace. A v ten moment potřebujete jako nějaký ten motivaci, proč to děláte. Jo, stejně tak jako když máte tu zkoušku z matiky a on vás vyleje, že jo. Tak jako, tak já se chci zabít, no dobrý, tak to nebudu dělat, tak příští semestr to teda zkusím, jo. Prostě já jsem studoval podle mě 4 roky, takže 8 semestrů, mám kámoše co 13. Stálo ho to 160 tisíc a dal to. Čau páj. Tak jo, moje motivace toho, jako toho, proč nějakým způsobem jsem do toho šel, jo. Já jsem nechtěl být závislý na rodičích, já jsem moderní, jo, hrozně, možná i doteď. Jo, my jsme jako nechtěli dostávat ty peníze od těch rodičů, aby jsme v Blanici si kupovali ten chlast, aby jsme se jako zlili, jo. Navíc od těch rodičů to nebylo jakoby tak zajímavý, že oni vám úplně u mě nedali jakoby úplně zase tolik, až si ho koupili iPhone, a za mě nebyl iPhone, byl? No, nebyl tak drahý. Jo, nebo já Mac, jo, MacBook, nebo já mám hezký oblečení a tak dále, to bylo všechno drahý vždycky a nechtěli jsme být závislí na rodičích, takže jakoby, a bylo to sexy, jo, začneme podnikat, jo, budeme milionáři, jo, jasně, určitě, jo, ve fashionu, to mimo bodu, se říká, kdo chce být milionář ve fashionu, tak musí začít jako miliardář, jo, Zoot je toho typickým příkladem, tam už se spálilo 4 miliardáři, který minimálně 2 z nich se jako kvůli tomu Zootu jako stali milionáři. Jo? Není to ten fashion úplně jednoduchý. Nechtěl jsem pracovat v prodejně nebo ve skladu. To znamená, jako nedokázal jsem si představit, že přijdu jako ten cool týpek do té třídy a oni se říkají, a kde pracuješ? No, v Lidlu. Teď zpětně si říkám, ty proč jsem do toho Lidlu nešel? No? Jako, super. Děti mají, já nevím, 200 korun na hodinu, takže jako ta průměrka je fakt vysoká, nebo něco takového. Když jsem si připočítal, kolik já jsem měl na hodinu, tak se bavíme o 2-3 korunách třeba, jo. Jakoby té práce, co jsem udělal, za chvilku to uvidíte jako v těch biznisech, minimálně s ohledem na ty faily. Chtěl jsem dělat něco, co mě někam posune, jo. Tam je důležitý, já jsem si v tom věku uvažoval, hele, všichni vy budete nějakým způsobem v určitý moment soupeři na trhu práce. Jo, budete chtít ten nejlepší job. A když se kouknete vedle sebe na toho svýho kolegu, na toho kamaráda, on taky chce ten nejlepší job. Jo, to znamená ideálně nic nedělat a mít za to peníze. Bohužel, není tolik jobů pro každýho z nás. Takže je nutný si uvědomit, že ten náborář, který vás pak bude brát, tak hele, pošlete nám CVčko a co tam bude? VŠEO? Rozumím, jo, teď jsme dostali někoho červený diplom, tak jsme si s kolegou z HR říkali, cože, pustý. Objektivně jsme museli smeknout, jo, já znám jednoho člověka, co má červený, dva, táta můj,
a kámoš, kámoš, co jsme spolu studovali. By the way, černý pon do teďka, jestli se nepletu, to je co? Že nesmíš mít nějak průměr přes 1-2, něco takovýho? Jo, jako je to fakt těžký, pro mě to bylo těžký. Takže, co jsem jakoby si říkal, hele, já nechci v tom CVčku mít jenom jako VŠE, protože až budu chtít jakoby žádat nějakou práci, tak jako tam budou všichni VŠE, navíc já jsem byl top student, takže když se budou ptát nějaký průměr, a řeknu, já jsem třeba 22, něco takovýho jsem měl, nic moc. Tak, pro mě bylo, že jo, do teďka je to 60%, abyste provazli, jo? Tak to je vždycky můj cíl, jo, a 60, jo, 61, borec, jo. A ještě jsme 4 plus, to je, jestli máte taky, 50 až 59, jo? Jo, ještě jdu na jeden pokus. No, dobrý, tak teď už to musím dát, jo, šel jsem na všeborce, že jo, stáhl jsem se nějaký ty testy, naučil jsem se na to a k čemu jsem to dal. Tak, a takže jakoby je nutný si uvědomit, že vy, jak skončíte tu školu nebo něco, tak jako nevyhráte tím, že budete mít tu školu v tom CVčku, jo? Málo z vás to vyhraje na tom trhu práce, že budete mít nějakou skvělou bakalářku z Deloitte, tady jsem koukal, že zároveň dřív jsem chodil na case tady, se přestěhovali sem, vás budou tahat, že jo, PVC vás bude tahat, takový ty, ta velká čtyrka. Aby pak nějakým způsobem měli ty, jakoby, ty největší talenty. No a na ten zbytek, co jsem byl já, zbyde pak jako takový ten klasický trh práce. Tak jenom to je to potřeba si uvědomit, že hele, já jsem nějakým způsobem chtěl vyniknout. No a teď jak jsem vyniknul? Tohle je vizualizovaný to, co všechno mě transformovalo a posouvalo v tom svém. Já si stoupnu tam, abych na to taky věděl. Aby mě to nějakým způsobem posouvalo. Já jsem prodával knížky v Americe, tohle zní, že jo. Ale co reálně jsem dělal, jsem také přišel k baráku, zaklopal jsem do dveře, v Americe za nás jsem v Kalifornii, jo, 40 stupňů ve snu, takhle jsem dělal 5-6 roků zpátky, čekal jsem, až ten člověk otevře a z 90% mě poslal do HR první dobrou. No a to jsem dělal 4 léta v řadě. To první léto jsem potkal Víťu a Míru, což jsou týpci z VŠE, a s těma doteďka podnikám v tisku kvalitně. To jsou bajdové ředitelé té společnosti. Aktuálně v loňském roce kluci mě udělali něco jako 50 milionů s ziskem něco jako 5 milionů. No, ve třech jsme si jako rozdělovali jako po tom roce, takže nějakým způsobem ta společnost je poměrně fajn. Neriziková, ten business case je skvělý, nemáte sklady, nemáte nic, máte kompa, mobil, to je všechno, co od nás dostanete a děláte obchod, nabízíte vizitky, letáky a tak dále a máte tam prostě nějakou marži 30% a přeprodáváte to, bez kraca. Tak to je tisk kvalitě a tam jsem potkal vlastně ty dva kluky, to jsem říkal ty kontakty. Pak Adam, jo a to je druhý semestr, to znamená, teď je co, teď je podzim? Ne, jaro, super, takže to je druhý semestr, tak to je vlastně teď vlastně v tom vašem věku vlastně. Jsem po tomhletom semestru jsem jel do Ameriky prodávat knížky a tam jsem potkal ty dva týpky, se kterými jsem fakt pozdějiš, to nebylo jako hned, to po 2-3 letech něco takového, založil tu společnost a podnikáme do teďka. Jel jsem do Ameriky, vrátil jsem se, to je vlastně ten třetí semestr 2008 a OVB, to je doteď, znáte to? Aha, jo, okay. Tak obecně hele, za mě bylo partners, OVB, nějakých pár takovýchhle věcí. Což fundamentálně, ten biznis je skvělý, jo? Fundamentálně, jako biznisově, ten biznis je skvělý. Hele, nemáte náklady, reálně, jo? Nemáte sklady, nepotřebujete investice, nic. Máte prostě lidskou sílu, která je schopná prodat virtuální produkt, na kterým je marže. To je fantastický. Jo, ještě k tomu pojišťovací produkt, nebo to děje hodně, ale jakoby ten pojišťovací produkt je topový. To pojištění je obyčejná statistika. Máte statistiku? Svojím jazyk neměl rád. A to je čistá statistika. Oni si spočítají, jaká je pravděpodobnost, že někdo si zlomí nohu a dají vám, že to je 1:100 a prodají vám to za 1:50. Jo, a na tom oni vydělávají. No a vlastně to OVB je skvělý fundamentálně business. Blbý je, že mě nebavilo to, že vlastně nebudu nikdy majitel toho OVB. Jo? Hypoteticky, jo, jako teoreticky jo, tam se jako stavila ta struktura, ale jako nešlo jako vlastně odjet na Maledivy, dát nohy na stůl, aby to jako fungovalo, protože ten biznis potřeboval ten můj jakoby jaký input, jo, ty lidi chtěli asi jako mě vidět a tak dále. Když se bude přestalo mě to bavit, já jsem na ně nezačal.
Každopádně tam jsem potkal toho Adama, který mě narekrutoval. To je jako kolega, kamarád z fotbalu, my jsme se znali, já nevím, od 11. A začali jsme spolu na Uše. A od té doby vlastně, tady jsme dělali spolu toho FB, což mě přestalo bavit. A jeho taky. A tady jsme začali biznis e-oblečení.com. Někdo se ptal na branding? Se ptal na branding. Jo, OK, tak to je špatně. Jo, to e-oblečení.com je špatně. To je vlastně náš biznis s trenkama, tam začal. 2009 vlastně začali jsme, koupili jsme trenky, měli jsme to 14 000 pro zajímavost, 7 000 nás stala e-shop tehdy, nebyl shop tehdy, nic takovýho, kde zaplatím 200 Kč nebo kolika mám e-shop. My jsme se to museli naprogramovat, nebo někdo, my jsme to neuměli. Takže jsme za nějakého kámoše tam ze střední, on nám udělal e-shop, otřesný, jo. Ten e-shop, prosím tě, ten byl horší než Excel, jo. Co je ale zajímavý, jak jsme si vybrali trenky, jo. Jakoby, zamyslete se, my jsme chtěli dělat fashion s má oblečení, protože je to něco jako opakovaně použitelného. Mám vyhodím, koupím, vyhodím, koupím, vyhodím, koupím. Jasně, u holek je to ještě lepší, to jsme si tehdy neuvědomili. Holka utratí za spodní právo 5x tolik, co kluk. Jo? Průměrná žena, který je 40, má kolem 100 kusů spodního práva. Jo? U nás u kluku se to nezmění. Jo? My jsme jich měli víc. Furt máme těch svých 10, 15, 20 kousků. A tak to bude celý život. Jediný, co se změní kolem 35. roku, až se oženíme, začne to kupovat žena. Jo, my už ne. A to jsme si tehdy sice neuvědomili, to je jenom 8 ústek na pozdější tu věc. To je jakoby takový fakt, který jsme vypozorovali. Co jsem tím chtěl říct? Představte si, že máte 7 000 a máte naplnit e-shop něčím. Jo? Kolik to bude mikin? Kolik stojí mikina? Dvojku? Jo, tak si koupíte za 1000. Tak 7 mikin. Tím nenaplním e-shop. Kalhoty, trička, už jsme se blížili, ponožky jsme dělat nechtěli. A trenky tehdejší koupit třeba za kilo. Tady do teď, něco takového, 130 Kč třeba koupíte trenky, jako v velkou obchodě. No a najednou, hele, super, tak my tam máme 50 trenek, to už jako jsme si říkali, to jsme e-shop. To jsme velký e-shop, navíc tehdy jsme byli velký e-shop, tehdy nebyly e-shopy, jako tolik. No a tak jsme to tam dali, nafotili jsme to na kulečníkovém stolu, protože kolega měl kulečník, dali jsme tam prostěradlo bílý, nafotili jsme to ještě nebyly mobily s foťákem, takovýhle dobrý. Tady jsme měli takový ty krabičky, jo, ten foťák. On to blesknul, to bylo hnusný, jak to bylo bez blesku, to svítí nějakýma světlama. A tehdy jsme začali to e-oblečení. Daně jsme neplatili, jsme nevěděli, co to je DPHčko. Kolega hrál tehdy už fotbal, já už jsem byl marnej, takže on to prodával po kámoších jako na těch, jo, přišel prostě do kabiny, říkal, hej, kluci, já mám trenky, super, jo. Ne, koupili jsme to za kilo, třeba jsme to prodávali za dvě, tím, že jsme nevěděli, co je DPHčko, tak kilo šlo do nás. Stáli třeba 3 kila, tak jako my jsme jim dali slevu. Takhle jsme začali já oblečení, jo, za 7 000. Nic zajímavého potom, prostě furt jste to prodávali, kupovali, prodávali, kupovali, prodávali, furt jsme měli prachy, takže takový to budu nezávislých na rodičích, furt ne, spíš to stálo prachy. Tak to je začátek trenýrkárny. Tady někde, ten tisk, jo, to bylo docela fajn. Hele, já jsem zjistil, že trenýrkárna potřebuje vizitky, že jo, letáky, takový ptákoviny. No a když jsem to někde poptával, no, nálepky, jo, tehdy bylo to v metru, že se lepily nálepky, to já nevím, jestli pamatujete, teď už se to nesmí, oni vám zavolají, že hele, pokuta, jo. Ale za mě, když jsem byl na Uše, má 12-13 let zpátky, metr byl vytapetovaný nálepkama, jo, normálně to jste neviděli ven z toho metra, to bylo úplně všude po těch sklech, jo, super reklam. Takže jsme to tam jako dávali, chtěli, pak to nějak zakázali. A jakoby, když jsem si poptával ty nálepky, tak stále fakt hodně, já mám 3 Kč kus. Říká, to je blbos, to je papír. Takže, tak se na Google, já jsem měl anglicky, tak jsem v Německu našel nějakého dodavatele, který to prodává za 50 halířů třeba. Co, hustý za 50, no tak to můžu ještě jako přeprodávat, jo. Takže my jsme udělali to, že jsme skrypovali toho dodavatele. Hotomolku normálně, jsme to skrypovali na náš web a máme jsme kradli ty data. Má něco jako robot, který klikal jakoby na ty jednotlivý jakoby tlačítka, abyste vykalkulovali, kolik z té vizitka, jo, to má kramáž, velikost, jestli oboustranný, oblí rohy a tak dále. Takže jsme to jako nějakým způsobem okopírovali ty data, ukradli je, dali jsme to na svůj shop a dali jsme tam 30% navíc. Jo, a čekali jsme, že to bude fungovat. Nefungovalo to. Protože branding, jo, to se jmenovalo tehdy
Podle mě tisk kvalitě. No, tisk kvalitě. Nefungovalo to. Prostě my jsme nedokázali jak marketově říct v Google, aby jsme byli vysoko, že to jsme nevěděli, co je tehdy, nějaký SEO. A nevěděli jsme, jak to dostat mezi ty lidi. Takže co jsme udělali? My jsme kradli databáze. Jedna z databází byla Voše Student ISIS tehdy, nebo jak se to jmenovalo? Ne, to, jo, jo. Neměl ochranu proti robotům. To znamená, my jsme udělali to, že jsme naučili robota klikat na ty lidi a on to vám vždycky ukázal profil. Jo, e-mail, dvojtečka. No, tak jsme si to okopčili. Dělali jsme databázi snad 12 000 studentů, něco takového. A bombili jsme tam spamy. Nefungovalo moc. Ale fungovalo to na ten prodej knížek, protože jsem rekrutoval studenty, jakých 80 ročně, a z těch jsem nějaký peníze, z nich hodně to jako nedali, ani psychicky, ani fyzicky, takže mě pak neměli rádi, ale to bylo jako nějakým způsobem pokus omyl, jo? To nefungovalo. Říká, to je blbý, tak ukradneme firmy.cz, jo? Tak jsme udělali úplně to samý z těch firm.cz, jo? A 500 000, 700 000 těch kontaktů na ty firmy. Jo, a prostě jsme to vytvořili tu databázi a bombili jsme tam spamy. Já nevím, po 5 000 z Google, jo? Přišli nám z UOU, že porušujeme ochranu osobních údajů. Takže jsme přes Ameriku zaregistrovali e-mail, který vlastně nebyl náš. Info, jo, to bylo vlastně nějak jako tisk.info. To se dokázalo skrýt, že jste nemuseli říct, kdo vy jste. A posílali jsme tam bomba, spamy prostě a najednou chtěli vizitky ty lidi. Takže takhle branding, náš první, nebo nějaký business vznikl tak, že jsme vyčařili prostě databázi, na tu jsme to posílali a vznikal z toho business. Jo, tenhle ten poměr byl třeba 1 to 2 000, ale vám to je jedno, když jich máte 600 000, jo? Toho kšeftu bylo docela dost. Takže jsme začali dělat tisk, to jsme byli nějaký to. Víte, co je akademický klub? Kluci to nevěděli. To nevíte? OK. Tamhle vzadu je výtah. Z téhle strany, když pojete, já nevím, jestli tam je teď, jo, ale za mýho mládí. Tam nahoře byla restaurace. Ještě je. OK. A tehdy se jmenoval akademický klub, AKčko. Pod co tak jmenuje. OK. Tak tam jsem seděl od rána do večera a vyřizoval ty vizitky, letáky, měl jsem tam pohovory na tu Ameriku a prodávali jsem přes to ty trenky, protože já jsem měl na starosti marketing. Tak jo, tak to je nějaký tisk. To mi bylo, co, 5. semestr, takže druhá, čo, ne, třeťák, začátek třeťáku. OK, no a pak jsme měli geniální dva failový nápady. My jsme v Americe klepali na dveře. Říkali, to umíme, že jo, klepat na dveře. To znamená, takhle přijdu k někomu, že jsem přišel k vám, má domů. Zaklepali, že jste otevřeli. A v tom biznise reklamou cesty, já jsem vám řekl, vy máte tamhle plot na hlavní, že jo, super. Já vám dám 1 000 Kč a na rok si ho pronajmu. Cože? Na 1 000 Kč, no, hafo z nich to udělal. My jsme klepali na, jak je Skalka, Pražáci nějaký? Jo, jak je Skalka, tam je Černobrodská a když se jede na Skalku, tak se jede, tam je prostě nějaká ulice, kde jezdí hodně aut, jo, a je tam plot kolem toho na obou stranách. A my jsme klepali na ty padáky a chtěli jsme si pronajmout ty ploty, protože jsme říkali, tyhle, hej, jak jsi pronajmout celou tu ulici, tak to dám třeba 20 000. A pak to prodám Tesku, jo, nebo Lidlu, a já to je raketu. Ne, no, problém je, nebyl problém to pronajmout od těch lidí. Problém byl, že my jsme to chtěli dělat legálně, jasně, chápu, po těch všech věcech, co jsme kradli, tohle jsme chtěli dělat legálně. No, jenomže vy, abyste legalizovali plochu na reklamu, hele, 90% billboardů v Praze, jsem si jistý, že tam jsou na černo. Jde totiž o to, že vy třeba máte ochrannou zónu na křižovatce, na každý křižovatce máte, myslím, že 15-metrovou ochrannou zónu na každou stranu, kde nic vejít nesmíš, aby to nerozrušovalo ty řidiče. Ale Ježíši Kriste, banery od toho, aby rozrušoval ty řidiče, že jo? A vy musíte mít schválení od policie městský, od hasičů a ještě jedno razítko a myslím, že ty hasiči vám ho nedají, když je to v té ochranné zóně. Policajti vám to nedají, když něco. Nevím, jak to ty ostatní dostávají ty razítka, jo? Ale my jsme nakonec udělali něco bez razítka a bylo to úplně v klidu. Takže ty razítka jste nepotřebovali. Jenomže my jsme bojovali v ten moment proti komu, že jo? Big World Media, nevím, x miliardová firma a tak dále. Jsme si říkali, že to vlastně nebude cesta. Navíc
zlegalizovat první prostor na tu reklamu nám trvalo 3/4 roku. Jo, my jsme vydělali 1000 korun měsíčně po tom, co jsme 3/4 roku pracovali. Nebylo to zajímavé. Takže reklama u cesty, se tomu říkali RUC, donedávna jsme tu doménu měli zaregistrovanou, byl fail. Co bylo špatně na tom z biznisového pohledu, nebylo to škálovatelné. Jo, strašně velká bariéra jako vstupu do toho biznesu. To znamená, to, abych udělal 1000 ploch, nebo já nevím, aby to mělo aspoň smysl, abych dělal třeba 20 tisíc měsíčně, 30 tisíc měsíčně, tak bych musel mít aspoň 20 ploch, jo. A to nebylo úplně jednoduché, jako komu teď jako řeknete tady v tomhle okolí, aby vám tam pronajal nějakou plochu na baráku, jo. Zjistěte ten kontakt, strašně složitý. Jasně, můžete vyšvihnout takový ten velký big board na tom železném základě, to bude třeba milion, nevím, kolik to může stát, jo, nemám ve kapse milion, abych v té době jakoby tohle udělal. Takže jakoby tam to bylo vlastně všechno špatně, na mě nebylo nic dobře, kromě kuráže nějakého toho, že hele, udělat to vám řekne každý, jo, vůbec, jako mít ty koule na to udělat, je to jakoby hodně často to zásadní. E-shop na Facebook, ptákově, ale tehdy nebyl Instagram, hustý, nebyl. Možná byl, ale nebyl tak velký, ale nebyl. 2010. Facebook tehdy vypadal, že bude jako e-commerce platforma na úplně všechno. Jo? To byl hype, já nevím, kde začal, 2.6 třeba, něco takového. A jo, tehdy prostě, kdo neměl Facebook, tak nebyl. A tam bylo možné naprogramovat si e-shop, to bylo hustý, normálně v právku, vložit tam jako Facebook prostě umožnil vývojářům v jeho prostředí něco naprogramovat. Takže si představte, že byste šli na nějakou stránku na Facebooku a tam byl odkaz e-shop a vy jste vlastně v prostředí Facebooku byli na e-shopu. Omezeným, ale na e-shopu. A mohli jste jít až do košíku a pak vlastně se to apíčkem propsalo do toho shopu. No a my jsme v tom jako viděli nějakou budoucnost. Tak jsme do toho šli, ale špatně na tom bylo to, že jsme byli závislí na třetí platformě, na třetí straně typu Facebook. Znamená se zase nehoří, hej Marku, prostě ty to teď jako zrušil, to je blbý, protože já tady podnikám, abych potřeba podnikat dál, jo? Je to nezajímavé. Takže být závislý na nějaký platformě, kterou neumíte ovlivnit, je prostě blbý. Taky tam byl blbý, že jsme měli vývojáře nebo programátora, který vlastně byl alkoholik, jo? To bylo blbý prostě, s ním se nešlo domluvit, to znamená, hele, on fungoval tak, prostě si jo, já dělám 2 kila denně, a ty si z toho koupíš za 150 hulo a za 3 pivka, jo, a budeš fungovat. No tak to nefunguje, prostě to nemá ta jako budoucnost, tenhle ten vztah, jo. Takže to na tom ztroskotalo. Na těchto dvou věcech jsme vytekli třeba 100 tisíc. Tyhle dva faily nás stály 100 tisíc, my jsme měli cancel, toho týpka 200 není, ono se to pak docela nasčítalo. A nějaký nás čas do toho započítaný není. Tady jsem dodělal bakaláře. 7 semestrů. Normálně 6? Tak jenom 8 semestrů. OK. To byla taky příhoda. Udělal jsem ho, jo? A tady jsem nastoupil na markety, na magistra. Tehdy zbírali všechny. Teď už neberou všechny, že jo? Berou nebo ne? Musíte dělat přívečky? Já jsem poslední, co nemusel. Neudělal jsem. Každopádně, já jsem začal vedlejškou markety. Za mě úplně skvělá vedlejška. Dostali jsme se blízko jakoby velkým biznisům, k nám přišel, já nevím, mám pocit, že to byl Procter & Gamble a dělali jsme kampaň na nějaký prášky nebo něco takového. Budu se snažit být zajímavější, aby se nezbýval. Chceš vodu? Máš vodu. Každopádně, tehdy tím pro mě skončila vejška, protože pak už jsem jí nedal. Já jsem nedal ekonomie 2, měl jste ekonomie 1? No my to máme rozdělení na makro a mikro, což ty jsem měl. Za mě to byl jeden předmět, hnusný, smradlavý jeden předmět. A ten jeden předmět měl 5 testů na 10 bodů, ani jeden se nesměl udělat pod 6 bodů. To bylo v průběhu semestru a na konci byl test a ústní zkouška. Jednička ještě šla, a ta dvojka to bylo, nerozumím, jo? Nevím, co po mně chtěli. Grafy, DS, to je maximum, co jsem uměl, jo? Jo, tak je ten graf, že DS, co znamená tohle? Nevím, nějaký bod na křivce, nevím, co to znamená, no, to je bod zvratu, aha, dík.
tak tu jsem nedal, tak jsem, já do teďka říkám, jak jsem dostal výpověď a dal jsem duše s Bohem. Potom, co jsem to asi 6 semestrů prodlužoval, to na zdravotní ty, jestli chci k doktorce, že mi něco je, nebo dá razítko, jenomže vám expirují kredity po určitý době. Takže oni vám přestanou platit, takže jsem to nemohl natahovat díl až nějak 4 roky a pak mi teda napsali dopis, že už mi neplatí kredity, tak jsme se rozloučili. Tak to jsou nějaký jakoby věci, co mě formovaly v tom biznise, jaký fuck up, jak fail. Ale zásadně u toho business partnera, někdo se mě ptal, hele, tam je asi úplně nejzásadnější to, jestli jste OK s těma rozdělenýma rolema. My jsme od začátku s tím Adamem, my jsme dělali na začátku toho oblečení, měli to, že můj job, aby objednávky chodily a jeho job, aby odcházely. To znamená, my jsme měli jasně rozdělený, že mým jobem je jako marketing a takové věci a on balil ty objednávky. Protože vlastně jednu z prvních objednávek jsme balili tak, že jeho rodiče si koupil lednici, zbyl ten karton a on z kartonu vystřihával ty krabičky, do toho to lepil a posílal zákazníkům. To byly nějaký začátky. Druhá věc u toho jako společníka, když to řeknu, je štěstí, jo, protože jako tam se může stát jako milion věcí, typu, že hele, nevím, určitě jsem před 12 lety si neřekl, já budu 12 let dělat trenýrky, jo. Nedokážu se ani představit, proč bych se tehdy na tomhle zamýšlel vůbec, jo, takže to jsou nějaký dva takový faktory, jako jestli ty role jsou OK. Velmi nepravděpodobně spolu budou jako vycházet dva lidi, kteří jsou jenom jakoby takový ty, co jsou myslitelé, jo, že vlastně oba budou jenom přemýšlet, kam to posunout a nikdo nebude makat. To nemůže fungovat. Jo, stejně tak oba ty dva dříči nebudou moc dobře fungovat spolu, protože, hezký večer. A díky, že jste tu byli. Stejně tak nebude fungovat jenom ty dva dříči, protože oni budou jenom jakoby fakt makat a nebude nikdo z nich přemýšlet. Takže ve výsledku, co se nepovedlo, to znamená, těch failů je víc než těch věcí, co se povedlo. To je asi ten jakoby hlavní message, jo? To znamená, jakoby nebát se toho, že se něco jakoby pokazí. Jo, asi není dobrý jen zastavit rodičům barák a dát to všechno na jednu jakoby kartu a pak jim přijít říct, hele mami, ale víš, jak jsem ti říkal, že se to povede, jak se to nepovedlo, no a musíme se vystěhovat. Tak to jako není dobrý. Jako v rámci nějakého rizika, jo, je to důležitý valovat. Jaký bylo riziko u OVB? Jo, riziko bylo to, že se to nepovede, no, tak přijdu o nějaký jakoby čas, jo, protože tam to bylo nějaký jakoby školení a to bylo vlastně všechno. Jo, to bylo prostě otázka času, no, tak jako dobrý, nebo vše, tak jako v pohodě. Reklama u cesty, tam to zase nebylo, to bylo zase o čase, o nějaký energii, zase nějaký velký riziko tam nebylo. E-shop na Facebook 2x denně, to jsme přežili. Salon bylo, jo, to vám ještě řeknu, to bylo pozdější fuck up, jo, tady si můžu říct, já jsem mladý, neskušený, udělal jsem ptákoviny, tak i když jsem byl starší a zkušený, co udělal ptákoviny, hned řeknu. A to, co se povedlo trenýrky, je kvalitě. Proč se to povedlo, hala halus, mega halus, teď zpětně, jo, super, tyjo, vy jste přišli s e-shopem na spodní prádlo pánský, který jako tehdy jakoby tady nebylo. No nebylo, ale to nebyl point, proč jsme to udělali. My jsme to udělali, protože jsme neměli prachy na nic jiného. Kdyby jsme měli víc peněz, tak bychom udělali trička, mikiny a celé jakoby fashion a tahali bychom to z Číny a takový, jo, by the way, začátek, myšlenka, proč jsme chtěli fashion. Takže tady nebylo Abercrombie a Hollister. To tu není doteď, nebo je? Není? OK. Ale to tu není, to tady každý chce, protože my jsme dělali v Americe, klepali jsme knížky, tak jsme říkali, hele, to tam je super a tady to není. Tak jsme si našli na Alibabě nebo AliExpressu, nevím, co to tady bylo, dodavatele originálního Abercrombie a Hollisteru. Já nevím, 25 korun kus podle mě, něco takového, $4 možná, kilo, něco takového. A oni nám poslali krabici těch produktů, těch triček, jo, a my jsme to prodávali, já nevím, za 3-4 kila, no evidentně to bylo originál, jo. Ale jako kvalitativně to bylo OK a nestyděli jsme se za to, jo, jako říkali jsme, ale to není pa Origo, ale jako stojí to, že jo, já nevím, omluvu méně než Origo. Tak poprvé jsme to teda prodali, udělali jsme, já nevím, z 5 000, já nevím, 12 000. No a podruhé nám přišli jakoby věci, co jsme se styděli už, jo, že to už nebylo úplně OK. Tak jsme krabici vzali a nevyhodili, dali jsme to kamošům, tomu Mírovi a Vítěvi, který tam byl, to jsme s nima vybartrovali za to, že nám udělali nějaký banery, něco takového, jak dostali trička, doteďka je mají, tak byly docela kvalitní. No a jakoby takhle začal ten náš fashion jako business, jo, taky zase, jakoby, hele, co na tom bylo špatně? No tak špatně bylo to, že ten fundament té myšlenky byl jako neškálovatelný, jako nedokážu si představit 100 milionů tak, že budu tady kupovat fejky z Číny a tady to prodávat, jako.
To prostě nemá dlouhýho trvání. Stejně tak jako by ten zákazník není hloupý, jo, na to asi dřív nebo později přijde. A napíše vám také na Facebook recenze, jo, super, to jsou bomba fejky. Jo, a vy s tím nic neuděláte, že? A ty zákazníci si to mezi sebou řeknou. A to PR-ko vám úplně nepomůže, jo, v tomhle případě jako nějak virus. Takže fundament toho, týhle myšlenky byl špatně tím, že vlastně nebyl postavený na zdravých základech. Jo, to je podle mě důležitý, jakože, jo, jasně, můžete teď, jo, ty si tamhle krát databáze a povedlo se ti to. Jako jo, jo, ale nebyl to myšlenka toho biznisu, byla to jenom myšlenka toho marketingu. Já to obhájem ty takhle, no asi. Ale jo, rozumíme, ten fundament toho biznisu nebyl špatně. Jo, jako salon bylo, my jsme, já nevím, 2015, to znamená, to už bylo poměrně, jako později jsme v trenkách dělali třeba 30-40 milionů, v tisku jsme dělali třeba 10-15 milionů, jako jsme si říkali, au, bomba, už jsme veliký, už umíme úplně všechno. No a přišla fantastická příležitost na trhu, což je taky důležitý, akorát my jsme ji nezvládli. Hele, přišel business, salon prostě, kadeřnictví, nechty, masáže, manikúra, pedikúra, kosmetika. Prostě docela veliký a bylo tam, já nevím, 8 zaměstnanců a celý to bylo jakoby vybavený už, jo? Byly tam 2 solárka. Kdybyste to zařizovali znova, tak by to stálo třeba 1,5 milionu, 2 miliony. My jsme to koupili za 500 tisíc a říká se, hustý, já máme salon, teď mám kadeřníka zadarmo. A blbý je, že pokud nejste od fochu toho biznesu, tak vy nepoznáte, jestli ten kadeřník stříhá dobře nebo ne. Jo, stejně tak vy nepoznáte, já nepoznám, jestli ty nechty jsou hezky udělané. Jo, a pak nepoznáte to, že vám ty lidi čorujou. To je taky blbý, jo, když nemáte ty ochranné mechanizmy. Mám týpek na kase, kamera tady. A jednou jsme říkali, že to je divný, tyhle. My nejsme schopni prostě ani pokrýt náklady. Koukne na tu kameru a týpek prostě, já tam byly 6 zákazníků a on si 4 z nich takhle strčil do kapsy ty prachy. Říkám, hele, jsem tu celý. Kolik jsi tu měl dneska zákazníků? 4. Říkám, na kameře 6. 6. A tady jsou 2 účtenky, kde jsou zbylý 4. Já vím, koukni se do zadní kapsy. Tady no. Strašně nepříjemný pro mě, co jako vlastně mu dělám. Říkám, tak to je blbý, ne? Mě na něčeho roješ prachy. Tak já asi nechci, aby svůj zítra přišel do práce. Dobro. Já už to nikdy neudělám. Strašně jakoby, já třeba tyhle okamžiky nemám rád, jo? Kolegové, já třeba potom jakoby, já umím být hnusnej, ale nemám to rád. Nemám to rád jako to. A je nutný si uvědomit, že jestli chcete podnikat, tak ty lidi na vás nebudou vždycky OK, jo? Ten zákon není fair vůči podnikatelům, on je fair jenom vůči zaměstnancům. To znamená, typický příklad, dneska jsme ho řešili. Zaměstnanec může být u doktora nezbytně nutnou dobu. Takže jako klidně celý den. A každý den tam může být. Tam není omezení, kdy může a nemůže. A vy nemáte právo říct, hej, nemůžeš k doktorovi. Proč nemůžu k doktorovi? Jo, nebo třeba, jo, taky typická situace. Hele, u holky, jo. Je 30, nemá dítě. Říká, ale tak on hledáme někoho, kdo tu aspoň 2 roky. No, pojď, já neplánuji dítě. Za 3 měsíce, já jsem těhotná. A ještě u mělý uplodnění to bylo. Říká, ty jsi to před 3 měsíce má nevěděla. Jo, a jsem na 3. měsíci. Moment, to je jako, něco nehraje. Prostě. No a vy nemáte vůbec nic právo. My nemáte, můžete říct jako, hala, počkej, ale ty už si poskušet cenu, ale ty jsi mi lhala. Nic, vůbec, jde dál, no. A vy budete odvádět jakoby, ty odvody a tak dále za ní. Nemáte vůbec právě vyhodit a takový věci. Jo, nebo typický příklad ze salonu. Ještě ho dopovím. Typka jela na dovolenou do Bulharska. Dala si normálně schopenku. Řekla, já jsem nemocná, já na Instagramu mají fotky. My jako zaměstnavatel říkáme úřadu, hele, to je blbý. Ona tvrdí, že je nemocná a má tady na Instagramu fotku, že je v Bulharsku na dovolenou. Jo, jo, my se na to mrkne. Za 6 týdnů ní někdo zazvonil doma. Už byla doma. Nám v lednu v roce 2017 přišlo 6 kontrol do toho salonu na udání. Ale to udání bylo jakože včera a dneska tady byla kontrola. Jo. Kepaso, jako. Takže ten zaměstnanec v podstatě je jako v učích toho legislativní úrovni
ten jako slabší a oni ho ochraňují. A to je fair, OK, je slabší, objektivně. Ale jakoby je to až extrémní formě a vy musíte si uvědomit, že na to musíte mít žaludek. To znamená, co uděláte v tím momentě, že tady sedí ten týpek, který vám jako teď právě ukradl, nevím, 6000 korun z tržby. No, co udělám, nevím, zastřelím ho, no to je sice hezký, že to řekneš, a to reálně, co uděláš? No nic neuděláš, nic, řekneš, no jo, tak jdi pryč. A vy nemáte na to právo, vy ho nemůžete vyhodit. Musíte dát vytýkací dopis, první, on musí dostat dva. Už on si tam přijde. Já tady nebudu mu čekat, takže zase bude čorovat. A tady máš ten druhý vytýkací dopis. Tak dobrý, tak ho vyhodíte. No ale musíte mu dát odstupný, jestli vám z vás teda bylo. Jo, vy řeknete, no a já mu dám paragraf. No dobrý, jenomže vy ho musíte dokázat ten paragraf. A vy ho nemůžete dokázat tímhle s tím záznamem. Jo, protože on to nepodepsal v té pracovní smlouvě, tehdy jsme to neměli, teď už to máme. Že vlastně je nahrávaný po dobu pracovní doby. Že vy máte důkaz, že vám to černo a vy ho nemůžete použít. No ale stejný, my jsme nachytali typku, co vám krádla třeba 10 podprsenek. Takhle na kameře, jo, normálně. Že na policii, hele, já potřebuji kvůli pojišťovně jenom to. Největší ptákovina. Protože když dáte na Benga, tak ta pojišťovna řekne, že oni ho mají najít teda, že jo? Cože, máte, já mám pojistku, že když se mi něco ztratí, jak mi to zaplatíte. No a vy jste to nahlásil na policii a policie teď bude hledat toho zloděje. A to mi je jedno, já chci ty prachy. No ne, my to budeme chtít potom, až ho najdou. Takže po 2 letech nám přišel dopis, že ho teda nenašli. My jsme šli teda na pojišťovnu, no ale to je po 2 letech, to už je promočený. OK. Nebo třeba situace, máte zaměstnance, tak když se dohodnete, že nastoupí 1. března. Topová. Máme tam někoho 3 měsíce a on vám den předtím, než končí zkušebka, 2 dny předtím mu řeknete, hele, všechno v pohodě, jo, všechno v pohodě, super. Řekne, hele, já už nepřijdu. Super. Máme lepší příklad. Typka normálně zaměstnaná, já už nepřijdu. Počkej, váš tady pracovní smlouvu, ne, výpověďka 2 měsíce. No, já už nepřijdu. Ví, nemůžete dát pokudu. Nemáte zákonnou povinnost dát právo někomu dát pokutu. Můžete sebrat osobko, pokud ho má ve smlouvě. Musíte na to mít oprávnění. Musíte mít důvod, který zdůvodníte v případě soudu. On nepřijde zítra do práce, já nemůžu nic. Já ho vyhodím, jen tak, a já mu zaplatím náhrady. To je nějaký jako rovnítko. Jo, takže je tam a tu na situaci, jo, hele, my platíme daně každý rok a něco chceme jednou ročně po úřadu. No, na to nemáme čas. Ne, že zákonná lhůta, na to nemáme čas. Takže já máte na to 30 dní, abyste jako, no, na to my nemáme čas, řekněte jinde. Jo, takže, hele, je tam spousta situací, které jako jsou nepochopitelné, jo. Máme ještě nějakou topovou? Jo, výborná, hele. Máme, také se domluvíte. Hele, zítra v 9 v práci. Já tě tady fakt potřebuji. Protože přijde Česká televize. A potřebuji spolu udělat rozhovor. Jo. On nepřijde. Pak mu voláte, jako, hele, kde jsi byl? Já jsem to, co ti ho slíbil, no, ale... Mě se tam nechtělo. Ty máš na starosti sociální sítě. A měl jsem mi pomoct. A ty by se sem nechtělo. No a to už se příště nepokojí. Já vím, ale ta Česká televize se příště, když nepřijde. Děkuju moc, jako. Takový jako situace, kde vlastně jako vy nevíte vlastně, co jste udělali špatně, jo. Jo, a musíte to vždycky sežvejkat. Vy jste vždycky jako ten šéf debil. Vždycky. Jo, neexistuje situace, ve které vy máte pravdu. Vždycky ten člověk jí má větší, jo. Ten člověk vám vždycky přijde, on vždycky odejde z toho vašeho kanclu. Jo, ten debil. Jo? A ty ostatní jako vlastně jsou na jeho straně, jo? Protože vlastně oni on jako by šíří tu informaci, vy nemáte vůbec, jako vám se nevěří, jo? Vy jste přece ten hnusný šéf. Jo, takže tam je nutný si jenom uvědomit, že jestli jakoby na tohle všechno jakoby máte tu chuť jakoby s tím bojovat vnitřně, za každý den přijít do práce a tím kladivem to tam mlátit vlastně a jako a nechat se mlátit a jakoby ustát to a vždycky být usměvavý, nemáte právo nikdy být jakoby smutný, nemůžete nikdy být jako unavený, vždycky musíte mít všechno prachy, vždycky musíte mít nejlepší nápady a tak dále. A není to vždycky jednoduchý, jo? Vnitřně jakoby to srdíčko někdy jako je takový samostatný, nebo samotný, jo? I když máte někdy toho parťáka,
jakoby toho společníka, tak ne, vždycky to tak je. Takže jenom jako jsem tam si to uvědomil. A to je příklad toho salonu. Tam byl tým, který v podstatě byl proti nám, nepochopitelný. Oni má zákazníkovi říkali, tady je to na hovno, sem už nechoďte. Prostě pocit, proč mu to řekl? Proč mu to neřekl? Dobře, pocit. Řekl to? Jo, řekl. Řekl to? Ne. Topová situace. 8 lidí za náma přijde, děláte hnusnou výlohu. Hele, okej, okay. Já to profi firma. No, je to hnusný. Dobře. Tak to vidíte vy. Jo, děláme to. Kolik chcete? Pade. Profi firma zná 40. No a my to děláme líp. Dobře, to je pade. Za týden jsem přišel, nová výloha. Tak co, líbí? Super, super, hezký, hezký. Ne, úplně napíču. No to dělá Martin, já bych to udělal úplně jinak. Tak super, že jste se dohodli, že jste řekli minulý týden, že máte nápad, jak to udělat. No, to už neplatí. Stále to pade, tak kde jsou? No, v tomhle. Kde jsou účtenky? No, co se nevzali. Takže jako, co, jako, no, to je prostě schizofrenní situace, který jako vy vlastně nevymyslíte, ale musíte na to umět nějak reagovat, vždycky nejlíp, jak to jde, a já nevím někdy, jak to jde, ale jakoby ten salon byl fail v tom, že my jsme neměli expertízu v tom oboru. Já nevím, jak se stříhá. Takže já jsem nemohl být ten hlavní jakoby ksicht toho salonu. Jo, který salon, jako, kam chodíte? Chodíte, vy nechodíte do salonu, že? Vy chodíte na holky, chodíte k tomu kadeřníkovi, že? Jo? Nebo do toho salonu, jakoby reálně, jdete za tím člověkem nebo do toho salonu? Ten salon je dobrý nebo ten člověk je dobrý? Je to tak, jo. To je jakoby, a to je ten problém toho, proč my jsme se nechytli. My jsme budovali trenýrka, my jsme vědět, hele, brand, umíme budovat marketingově, dobrý, tak vy budeme ten brand Salon Velo. A my jsme vlastně nepochopili, že ten business Salonu Velo je v podstatě business tisku kvality. Tam je ten obchodák, jako v obě, tam je ten člověk, za kým ten člověk jde, jo. Ten business není postavený na tom brandu, ten business je postavený na tom člověku. A to my jsme si vlastně u Salonu bylo nepochopili, my jsme to nepochopili v ten moment, jo. To znamená, my jsme vlastně budovali to, my jsme měli brutální jakoby akvizici. To znamená, že jsme brutální počet lidí, který poprvé přišlo k nám, ale už to bylo na prd, že oni se nevrátili. My jsme měli jako jeden z 20, jo. Jo, a to uznáte holky nebo jako kluci, kdo chodíte. To je blbý, jo, jako když někam přijdete jakoby, a jde to fakt jako na prd. Vás strašně moc stojí ten jako marketingový, ta první návštěva, a pak vyděláváte na tý druhý, třetí. Takže to je jakoby nějaký jako faily, kdo se tady ptal, tak to bylo u mě. Jak jsme na tom časově? OK. Tak, aktuální situace. Kluci mi říkali, hele, nás by docela zajímalo, jak reagujete na aktuální situaci. Tak, z ekonomie jedničky, si pamatujeme, z poptávkové šoky. COVID-19 a válka. Jo, jmenuji se Ruslan a jsem rozhodně proti té válce, i když to jméno nějakým způsobem může inklinovat k tomu, že jsem proruský nejsem, tak to jenom abych vyčistil tuto otázku. Hele, COVID-19, biznisově, co to znamenalo? Přišel COVID. Volá mi kolega v 6 ráno, v 7 ráno, v neděli nebo v sobotu. Hej, vláda teď zavřela krámy, jako obchody. Krám, cože? 7 ráno, ospalej, po kalbě jsem byl podle mě. Jo, my jsme byli ve Francii, takže jsme přijali pozdě a byl jsem to. Jo, my jsme přijeli z Francie do karantény. Oni ve 12 v pátek řekli, že kdo nebude v Česku do 12 v pátek, tak musí na 14 dní do karantény. Jo. OK, no, takže my jsme přijeli třeba v 8 večer, jsme šli do karantény s kolegou, doma jsme byli dva kluci. A jo, opili jsme se a ráno mi volal šéf nákupu, hele kámo, zavřeli krámy. Cože, za ptákovi, jak můžou nařídit, že zavřou obchody. No, pusti jedničku, nebo co tam babi, že jo, zavíráme obchody. Super. No a co s tím, to jsem říkal s těma restauracem, a co s tím uděláte, jako? Vůbec nic. Je to fér? Není. Zasloužili jste si to? Ne. Odmakali jste si to? Jo, super, no. A teď přišlo to, že hele, teď vyhrával ten chytrej. Bere si nejlepší příležitosti vznikaly, tak v tom covidu. Mám x lidí kolem sebe, kteří si na tom postavili barák. Co v ten moment bylo nedostatkový zboží? Roušky. Pár věcí bylo, ještě nějaký věci byly. Co ještě nebylo? Dezinfekce. Toaleťák. Máš pravdu,
Oni ho vykupovali nějak, víš, i v Americe to bylo. OK, dobrý, to leťák. Ještě něco? Dobrý. Tak, a teď máme teda roušky, jo. Říkáme, hele, ty vole, roušky, no tak jdem šítne. Oni tehdy něco říkali, že ty bavlněný jsou dobrý. Říká, máme trenky, ale tak nikdy všem roušky. Máme dílny, jo. My jsme vlastně v roce 2018 koupili značku Styx, trenýrek, nevím, kdo znáte, se značka Styx. Myslím si, že objektivně to bude jednička na tom trhu český značky českýho prádla, jo. Máte hodně českých značek, máte tam Reprezent, máte Horse Feathers a tak dále, jsou český značky, ale Styx má specifikum toho, že se ještě k tomu šije v Česku. Jo, ty ostatní, jako to je Bangladéš, tam má bilaterální smlouvu s Českou republikou, takže se neplatí třeba clo a tak dále. A my to děláme v Česku. Má to plusy, mínusy. V tom covidu to bylo fantastický, protože, dobrý, zavřeli nám nějaký dílny, ale my jich máme 8, takže v klidu. A my jsme mohli šít roušky. Máme 40 tisíc jsme ušeli, za ty dva měsíce. A jo, a teď jako co, že jo, tak vy podnikáte, takže samozřejmě jako nechce to pedát zadarmo, že jo, úplně. A nechtěli jsme je prodávat, protože by to vypadalo, že jako obchodujeme jako s nějakým špatnou věcí. Takže my jsme vymysleli, že ke každý objednávce dáme roušku. Jo. Ekonomická teorie, nebo teorie ekonomie tvrdí, že pokud budu mít nějakou věc, která bude vysoce žádaná, tak ty lidi to budou ochcávat tím, že si budou kupovat levný produkt. Má logicky, kdo chtěl tu roušku jenom, tak by si u nás koupil ponožku za 6 korun, 9, něco takového. Nedělo se to. My statisticky máme ověření, že nedělo se to. Ty lidi byli relativně fair a normálně se nakupovali. Pár jantarů tam bylo. Jo? OK. Malinko. To samé jako by ty covid opatření, jo, na začátku. Jo, někde je porušoval, ale drtivá většina to držela. Takže jakoby tam je důležitý si uvědomit, že drtivá většina jakoby těch lidí byla naprosto fantastická. A my jsme teda dělali roušky a vlastně nám to ten biznis vystřelil jako bláze na hru. Nutný dodat, kdyby ten poptávkový šok trval ne týden, ale měsíc, tak velmi pravděpodobně krachne nejedna česká firma. Ten stát se o nás vůbec nezajímal. Nějakým způsobem ten help přišel po půl roce. To nejde přežít, jo. Ty lidi chtějí tu vejplatu. To nejde jako se s ním domluvit, ale tak já ti teď 6 měsíců nebudu platit. Není to reálný, jo, jasně, oni říkali v té televizi, jo, který biznis nevydrží 3 měsíce, tak nemá právo jako existovat. Super, tak mi vysvětlete, proč ten stát hospodaří se schodkem, jo, proč teda je jakoby těch minus 300 miliard, jo, to jakoby, tak a to je něco, co já jsem prostě psychicky nedokázal zkousnout, jako když mi tam někdo radí teda, že mám mít rezervu na 3 měsíce. I ten stát by skolaboval, kdyby jakoby, jsme jako teď všichni přestali platit daně a říct mu, ať máš na 3 měsíce mít rezervu, ne? Jo? Nemá, jo? Objektivně nemá. Takže tam se stalo to, obrovský poptávkový šok, na týden celý ten business šel brutálně dolů, ale ono se stalo Včko. To znamená, tam šlo brutálně dolů v e-commerce, v restauracích náš, jo? To bylo brutální. Hezký večer, díky moc, že jste tu byli. A tam se vlastně stalo to, že tam byl poptávkový šok jako blázen a pak se stalo Včko, šlo to zase nahoru. Pro nás jako e-commerce, pro e-shopy, ale zavřeme to tady celý. Karanténa na zbytek životů a pojďme jenom kupovat z e-shopu, to byla bomba. Drtivá většina e-commerce hráčů, když jsme plánovali 2022, takže jaro prostě bomba, nárůst 30% oproti loňsku. No úplně ne, že jo, loni na jaře všechno bylo zavřený, jediný co bylo otevřený Lidl, Tesco, Globus a Kaufland, že jo, ty potraviny, nic jiného nebylo otevřený. Takže celý ten biznis se přesunul na e-commerce. Proč to celý říkám? Je možný, že vlastně, nebo je možný, to je ta chytrá práce, na kterou odkazuji na začátku. Je i ve srabu, je možný jako nějakým způsobem vydělávat a tak dále. My se to dělá rouškama a dezinfekcema. Blbý je, že my jsme, hele, abyste prodávali dezinfekce, tak musíte mít na to skladovaný sklad, ty lidi musí mít rukavice, brejle, helmu, já nevím co všechno, protože jakoby, že jo, to je jako těkavý, jako vy se svetujete za chvíli. No a my jsme kupovali kanistry 20-litrový, jo, do skladu, takhle jsme to tam ládovali, hadičkama jsme to předávali do takových malých flakonků, který jsme sehnali, který se
takový flakonky na krém na boty, který se jako nastříkal na ty boty, tak ty flakonky jsme někde sehnali, protože bylo nedostatkový, jedna z dalších věcí. Na ty dezinfekce, aby se prodávaly, tak do něčeho se museli dávat. Celá republika vyprodaná, o, tak my jsme to někde vyšašili. A teď jako jak to z tý 40-litrový nádržky dáte do takového flakonku, jo? Vy prodáváte trenky v ten moment, jo? Nejste úplně jako laboratoř. No, tak jsme tam vymysleli nějaký systémy. Celý skat sfetovaný, my s kolegou doma, byl karanténa, pohoda, a dělat tam něco super. A my jsme dokázali prodat asi 6000 litrů dezinfekce během 2 týdnů. Jo, ta jedna flaška se prodává za 200 korun, 250. Jo, 200 ml. Teď si to vynásobíte, budete v milionech korun, jo? Jasně, v ten moment, hele, kdo uměl namíchat dezinfekci? Tak, hej, hustý jako. Tam byl týpek, měl prostě dva obrovský, jako takový, vypadalo to jak auto na mlíko, takový ty obrovský kontejnery, no, takový ty, jo, ty nádoby. A on uměl nějak chemicky jako udělat tu dezinfekci. Pak to přelejval do druhý a tam to ředil, protože jako co je dezinfekce, jo? To je něco, co zabíjí viry. No ale už vám nikdo neřekne, jako, že 10%, 5%, 1%, 100%, jo? Takže se to ředilo, aby z tý tisícilitrový nábyt udělal třeba 20 000 litrů, takže třeba jo, 20 ku 1. A ono to furt stačilo, jo? Navíc ty lidi byli jantaři, stříkal se si předtím někdo dezinfekci na ruce? No ty lidi si to stříkají na obličej třeba. My jsme volali, hej, já jsem si to stříkal na oči, mi pálej. Co? Jo, jo, OK. A ještě jsme to kupovali od toho týpka, který to měl fakt jako hodně zředěný. To je, nechciš jen oči. No a my jsme samozřejmě nedodrželi všechny zákony jako věci, jo. Na druhou stranu jako přišla by nějaká kontrola, hej, vy tady mícháte jako dezinfekci, jako, a nemáte na to kolaboraci, hej, ty lidi byli doma, báli se. Takhle, jestli je to nějaká rada k podnikání, není, ona není dlouhodobě udržitelná, ale je to příklad toho, jak jakoby zachránit firmu nebo možná využít příležitost, že jakoby nebyla to ta tvrdá práce, ale to v ten moment ta chytrá práce, hej, co je teď žádaný a tak dále. Jasně, no a pak byly nějaký vosery, jo, to má teď krásná situace zase stát, jo, hele, oni řekli, že od 16. ledna do konce února musíte testovat zaměstnance. Dvakrát týdně. Změnila se vláda, no, se změnila předtím, ale jako technicky potom. A oni řekli, a my jsme nakoupili ty testy, že jo, já nevím, 500 testů třeba, nevím, aby to vyšlo. A oni 20. února řekli, a oni vám je kompenzovali, jo, 60 Kč za test, tak to bylo super, tak jako by ty náklady nebyly. A řekli, že od 20. už se nemusí testovat. Dobrý, ale já už mám nakoupený ty testy, tak jako kdo mi je teda zaplatí? Nikdo. Máte testy do firmě, máte jich třeba za 15 000 a už vám je nikdo nezaplatí. Oni mají expiraci rok, jasně, takže můžeme říct, oh, tak možná na podzim zase tady přijde nějaká vlna. No možná jo, a zase hradíte to vy. Jo, takže jako zase je potřeba si říct, jakoby, že jste na to velmi často sami. Ten stát není úplně super parťák. Válka, hele, poptávkový šok, co není? RPGčka. Co není? RPGčka, OK. Něco, co je dosažitelné bez vysoké bariéry vstupu. Nic moc? Já vím. Není toho moc, no. Nevymysleli jsme nic. PR-ově jsme vymysleli to, že hele, dotujeme. My jsme dali asi 150 tisíc zatím. Jo, jasně, jsme dali za 24 milionů, nebo kolik dali. V nějakých našich možnostech, jo. Udělali jsme nějaký supportový trenky, jsme nějaký modrý, žlutý. Prodáváme za litr, jo, a celý to odvádíme jakoby do toho, do Člověka v tísni. DPHčko platíme my, nějaký ty slevy platíme my, ponožky, nějaký věci, darujeme spodní prádlo, ty lidi přijdou a nemají nic, jo. Takže jako tam jako, jasně, můžeme se teď říct jako, hele, biznisové, pojďme se zamyslet, co jsou příležitosti. Příležitost je, že až ta válka skončí, tak na Ukrajině nejsou baráky, nemají jako oblečení, ale je to tak strašně jako uvažování, jo, že já třeba tam úplně příležitost nevidím, jo, že bych šel koukat do filmu o Ukrajině, dají ty budou potřeba jako stavit baráky. Nevím, jo, otevřem tam e-shop, protože to, ale víš co, jako, to je jako takový jako,
nic moc, jako. Dokážu si představit, že jsou lidi, co na tom dokážou jakoby, nějakým způsobem profitovat biznisově. Ale tady toho moc nemám, jo? Ty zarážky tam nemám, nic moc k tomu nenapadlo, nás nic moc k tomu nenapadlo, a zase je poptávkový šok, jo? Navíc teď, že jo? Krásný, hele, super biznisový příklad. Co se stalo minulý týden s benzínkama? To je fantastický, jak klubou dolů před biznesem. Co se stalo, jo? Benzín $105 za galon, nebo jak to je, za nějakou tu jednotku. Stálo to 37 korun v ten moment. Jo, zdražilo to na 130 nebo kolik. To znamená 30% náklad nahoru. A cena vystřelila z 37 na 53. Dobrý, to je fér. Šlo to nahoru, tak to je nahoru. Dobrý, a teď už je to zpátky na 105. Kde jsou ty ceny? Jo, 44, něco takového. Nás učili na ekonomce, to se jmenuje kartel, jo. To se někdo musel logicky dohodnout, ne, jako, že hele, půjdeme nahoru, ale už nepůjdeme dolů. Jo, a ten stát teď, no tak budeme kontrolovat ty marže. Ale oni s tím nemají co dělat, jako, to je trh, to se jmenuje trh. Jo, oni mají možnost něco s tím udělat, když přijdou na to, že se dohodli. Já nevím, já nejsem úplně jako IQ 150, ale myslím si, že ten trh jasně ukazuje, že se tady někdo musel dohodnout, ne. Ti to není přece možný, že všichni šli nahoru, jako přes kopírá. Jakože během jednoho dne ty benzínky zdražily třikrát. A ten benzín šel dolů a oni furt zdražovali. Tak co je jako špatně na tom, jako, by mě zajímalo, jako ta paní, co mi je učila ekonomie 2, a to jsem asi šestkrát nedal ten předmět, co by mi na to řekla. Ale jakoby nějaký příklad z toho, že ta teorie není vždycky tržní. Jo? To je třeba krásný příklad trhu, kdy oni využili příležitost. Myslím si, že reálně, jo? Že jako ty marže prostě si navršily. Tak to je třeba nějaký příklad teď. Nějaký častý dotazy jsem se ještě připravil poslední. Business plán. Neměli jsme nikdy business plán. Až teď máme business plán, když řešíme investory. Jinak financování. Hele, na začátku biznisu nemáme prachy, řekli jsme rodičům kolegy. Nemáme prachy, řekli jsme nějakému kámošovi dalšímu. Dalšímu, asi nějakých 6 milionů. Jo, na začátku toho podnikání, protože banka nám nechtěla půjčit. Objektivně, jo. My jsme nevěděli, co je DPH, takže ty čísla nevěděli, jako nevypadalo úplně dobře, protože když jsme neplatili DPH, tak jako to nebylo úplně dobrý. Výkazy, že jo, my jsme si tehdy mysleli, že DPH je naše. Jo, ne, ne. To je stále. Určitý moment, když budete podnikat, budete generovat zisk, tak banka je dobrá varianta. Něco z praxe. Když vy asi ještě nebudete ekonomický, mezinárodní ekonomie máte? Ne, zajímavost, koruna, kdo je pro to mít korunu českou? Zvedněte to ruku, není to nic špatně, je to není ani dobře, ani špatně. OK, a teď kdo je pro to mít euro? OK, biznisově, pro náš biznis, my si teď euro můžeme půjčit za 2%, protože eurobor je nula. Víte, co je pribor? OK. Centrální banka prostě řekne, tady je inflace, já zvednu ty úrokové sazby. To znamená, ty komerční banky si nejenom komerční jako KBčko, ale všechny jsou komerční, ČSOB, si půjčují centrální banky nějaký prachy. A oni za to platí úrok, té centrální bance, za ten pevně daný. V jednoduchosti, jo, já to neříkám dobře. No a ten je teď třeba 5%. Jo? Centrální banka takhle jakoby... jde o to, že když vy stáhnete ty prachy z toho oběhu, protože dáte vysoký jakoby, ty úrokový sazby, tak lidi víc spoří, stáhnete prachy z oběhu, takže jsou jakoby, ty prachy vzácnější, takže inflace by měla jít teoreticky dolů. Teorie. Jenomže Evropa, jako ty, co mají euro, si to nemůžou dovolit. Víte, kolik má Itálie dluh HDP? 150. A víte, kolik Česko? 60. Pod 50. 50, podle mě, nevím přesně, ale takhle, takže Itálie, to povíme, bylo kdyby v Itálii řekli, že ty firmy mají mít zásoby na 3 měsíce, no, o těch financí, takže Itálie dluží 1,5 násobek toho, co vygeneruje ekonomicky, jo, to znamená, oni jako Evropská banka, kdyby zvedla úroky, v ten moment Itálie zkrachuje. Víte, kolik má dluh HDP Španělsko? Francie?
to jsou Řecko, to jsou brutálně zadlužené země. Jo, ty západní země, které jako nějakým způsobem, jako, já to nechci nějakým způsobem hanit, ale biznisově, to je úplně špatně. Vy nemůžete mít biznis 150 milionů a dlužit 150. Jenom úrok budete ročně platit třeba 9 milionů. A jako mít EBITDA, to znamená to, co vy generujete ekonomicky na 10% v našem biznise, to už je wow. A vy to celý odevzdáte na úrocích, jo. To je ekonomická sebevražda. A ty jakoby státy to vlastně dělají. Proto euro nemůže mít úrokovou sazbu. To by krachlo okamžitě. Takže my třeba si teď tlačíme na to, aby jsme si mohli půjčovat v eurech ty peníze. Protože to má jenom 2% úročení. České banky nám půjčují za 6, za 7, to je fakt drahý. Jo, protože strašně moc stojí ten pribor. Tak to jenom pro zajímavost. Co se týče nějakýho, jakoby, no jasně. Ne, teď jsem přerušil, tak za 15 minut budeme muset končit. Tak jestli tam dvě minuty a dám na otázky. No, zkušíš tam náš tu novou, jenom tu zásilku. No. Dám. OK. Dej mi 2 minuty, já dokončím tuhle myšlenku. Takže jenom nějaký business plán, hele, až třeba po 12 letech podnikání. Do té doby to vůbec nebylo, ale dobrý nápad, jo, jdem do toho. Jestli to bylo dobře, špatně, viděli jste ten poměr, jo, 4:2, bylo to špatně. Jo, jestli by to bylo lepší, kdybychom si udělali business plán, možná jo, ale my jsme ho prostě neuměli, dotyž ho neumíme. Ale nevím, co je určitě business plán, jo. Jako, co to je, jako, teoretický základ toho, že to bude fungovat, no, jo, dobrý, a tak na to nepotřebuji jaký Excel, jo, tam si dám nějaký teoretický, jo, 5-minutový business plán, neumím business plán na 3 hodiny. Jo, proč podnikání, já jsem egoistický člověk, já jsem nechtěl mít šéfa, jo, to je long story short. Jméno firmy Daria, jak jsem říkal, obava z konkurence, to se s mě ptal ty, Michale, myslím, že skipujem. To je na díl, jo, hele, obava z konkurence, hele, kdo se bojí nesmí do lesa, takhle bych to nazval. Co mi při studiu chybělo, hlavně nic, je to skvělý, už já můžu fakt doporučit, spolky typu spolupracujeme, já jsem to vždycky miloval, tyhle věci, tak tady jsou skvělý kontakty, ty lidi jsou na stejné vlně, ty učitelé mají dobrou expertízu, to prostředí je fajn, jasně, Jižák, až budete tady je to fajn. Jestli můžete doporučit, až budete na magistrově, jasně, ty už je složitý. A je tam super vedlejší specializace marketing, nevím, jestli doteď, ale předpokládám, že jo. A je dobrý dostudovat. To, co jsem říkal, hele, jakože je lepší chytrá práce než dobrá práce, ale furt je dobrý dostudovat, jo. Je to nějaký cíl, který jako hitnete, jako něco si splníte. Hele, za mě dobrý, nepodceňoval bych to, jasně. A mrkneme na tu marketingovou przešku. Co já jenom vytýču, co je zajímavý, jo? To se rozkecalo, justý. Takhle, základní teze, jo? Hele, my jsme biznis, který, to můžete vědět i malý, i velký, vy můžete se s někým spojit a vlastně tu marketingovou komunikaci udělat spolu. Základní věc u nás. V e-shopu nebo v e-commerce jsou velké bariéry nákupu, to znamená, proč ten zákazník nenakoupí, doprava zdarma, jo? Objektivně, když si koupím produkt za 300 Kč, nechci platit 100 Kč dopravu, protože mi to ten produkt zdraží. No, takže my jsme udělali televizní kampaň se zásilkovnou, kde my jsme to CTAčko, to call to action, ten jako důvod, proč ten člověk má přijít na náš e-shop a nakoupit, udělali, že hele, doprava tenhle týden, nebo jak jsme to dělali, za 1 Kč. Nejste marketiáci jakoby z těch, které převážela, ne tolik zajímá, takže to budu zkracovat. Nebo jo? Nejste, vy jste říkali, že ne. Nejsem to jako předně. Chcete být marketiáci? Jasně. OK. Doprava se zase, komu zem. Hezký večer, díky, jste tu byli. Sleva je drahá. Jakoby tahat ten biznis na slevu je relativně drahý. Protože vy, když dáte slevu 30%, tak je to, když máte 50% jako marži. Zmáh. Za 100 je co prodám, 50 je v koje, 50 je ten kost toho produktu. A dám 30%, tak jako by to prodám za 70. V ten moment mi zbylo už jenom 20%. Jo, je to strašně drahý na tu marži, protože on to neplatí ten, co mi prodává ten produkt. Ale já ze svý marže. Jo, a je lepší vlastně... Jasně, teď si můžeme dohadovat, ale Zalando je levný, blábla, jo, to bylo fakt na díl, tahle hypotéza. Každopádně vy chcete mít v té televizní reklamě, když budete dělat jako televizní, dneska se koukujete na televizní reklamě nebo zítra, kdo nemá celou dobu tam logo, tak je debil. Jsou to velký firmy.
ne, vy nevíte, co to je ta reklama, jo? Na co to je reklama, jo? Jsou velké společnosti, které nedodržují základní pravidla. V té reklamě musí jít jasný sdělení, musíte jít jasně identifikovatelný, na co to je, a musíte mít nějaký call to action přece. Jako když vám řeknu VŠE, jo, a tím skončím. Co to je, co to bylo za sdělení, tak musím říct přece. Vysoká škola ekonomická, OK. Přijďte k nám na den otevřených dveří, abyste u nás studovali. Pod tržítkem, protože my za každého studenta máme prachy. Aha, dobrý, takže proto, jo. Takže jakoby důležitý to sdělení. Takže no, naše sdělení byl double brand se zásobkovnou dopravou téma za korunu. Proč za korunu, ale zdarma? Má někdo tip? Proč ne zdarma, ta doprava? A proč za korunu? Ta koruna byla uniká, to se lidi zapamatuju. A je to... Ta odpověď je jiná, ale já nechci říct, že to je špatně. Jenom jakoby... To, proč to takhle vzniklo, je jiný důvod. Tak já... Ještě někdo nějaký nápady? Není to nějak legálně jednodušší, než to dělat ven? Zajímavý. Na tohle ti odpovím, tam je hrozně zajímavý, když dáš třeba slevu ve výši DPH. Víte, kolik je sleva ve výši DPH? Nahlas, není to špatně. To je DPH, ale za základ. Když dáte slevu ve výši DPH, tak je to nějakých 17,49%. Fantastický krok. Tak kdo to vymyslel? Mám je úplně klobouček. Znamená, vy řeknete zákazníkovi sleva ve výši DPH. Ale ono je to vlastně ten základ plus 21%. A když jdete ze zhora, tak je to sleva 17%. Jo, to znamená 100 korun z DPH, tak abyste se dostali na 81, nebo kolik to je teď, tak byste vlastně to dělali 19% dolů. Ale z 81 musíte 21% nahoru, abyste měli tu stovku. Teď jsem si to vymyslel, ale jakoby, jo, je to jakoby takhle, nevím, ale... Sleva je větší než reálně. Přesně tak, takhle vnímaná. Hele, ten point, oni si změřili, že to call to action má vyšší CTR. To znamená, větší počet lidí klikne na reklamu, kde je doprava zdarma za korunu, než doprava zdarma. Jednoduchý. Velmi často v té matice to takhle funguje. Jo, máte často iracionální chování zákazníků. Což v tomhle případě je iracionální, když zdarma je lepší než koruna. Tak jenom info. Je možný, že to má něco, co dělá s behaviorální jakoby, situací, kdy tu jednu korunu přečtete rychlejš. Pro zajímavost, 5 prvků vaše vnímání čapne do 2 vteřin, ale 7 už trvá asi 4 nebo 5 vteřin. Jo, než když tady dám, kolik je to jakoby, já nevím, když dám 7 teček, tak když se vás zeptám, kolik tam je teček, tak vám bude strašně dlouho trvat spočítat ty tečky v té hlavě. A když řeknu, když tam dám jenom 3, tak to, že to je 3, tak dáte okamžitě, jo? Tak je možný, že to má něco dočinit s tím, že zdarma třeba 3-4 trvá díl, ale nevíme tu odpověď, prostě to mělo vyšší CTR. Tak, já tam přeskáču ty tupíne nudné věci. Jo, jak to byla velká kampaň, hele, já to přeskáču, jak to vidíte. Jo, vy jste ji možná nevěděli, že jo? Je to jasný. Já vám ji pustím, jo? My nemáme audio, že jo? To nevadí. OK, hele, ta reklama vypadá takhle. To je socková verze, viď? To je na online, OK. Socky jako sociální sítě. Ta reklama... Dobrý, já vám teď něco řeknu. Já chápu, že ty jste nevnímali nic. Celou dobu je tam logo. Jsou tam titulky, proč? Když je vypnutý zvuk, že? Jo, na sociálních sítích, jste na přednášce, nechcete mít, že jo, zvuk. A my vám ale chceme tu informaci sdělit, takže tam dáme titulky. Vím, že to bylo rychlý, ale čapl někdo, hezký večer, díky, jestli to byli. Čapl někdo nějakou message, co tam byla? Za 1 korunu. OK, super. Ještě někdo něco? 5. výdejních míst po celé republice. OK. Ještě něco? Řekněte cokoliv z té reklamy, co jste čapli. Úplně cokoliv. Bylo tam dámský i pánský právo. OK. Tancoval tam nějaký flátek. OK. Zkusíte mi říct hlavní message té kampaně? Jo,
message, já vám to pak poslím. Message bylo trenírka1.cz, spodní prádlo pro muže a ženy. Proč? Protože my jsme rebrandovali, nebo my jsme rozšiřovali sortiment, protože my víme, že ženy utrácí pětkrát víc než chlapy a my potřebujeme dostávat do těch lidí, že máme i dámský. To byla message. CTAčko za korunu. Přijď k nám, protože ty to máme za korunu. Jo? To je nějaký, jako, nějaká teze toho marketingu. Jo, čeho jste si měli všimnout, že třeba trenírka1.cz, jo? Ale chápu, to může být už banální, na druhou stranu berte to tak, že my to musíme stavit tak, že ten zákazník nás nezná. Já to teď pustím znova. A jenom pro zajímavost vlastně, vnímejte, kolik procent toho tam je trenírkárna a kolik procent toho času je tam zásilkový. Tý 15 to je, jasně. OK, i tady to bylo lehce v náš prospěch, protože my jsme dělali tu produkci. Jo, to znamená, my jsme se podělili nákladově na půl, ale my jsme dělali tu produkci, která něco stojí, část peníze a tak dále, takže my jsme se s tím double brandem dostali se zásilkou, když jsme to vlastně šli na půl. Takhle jsme byli schopni vůbec udělat televizi díky tomu. Ta televize byla v hodnotě, celá ta kampaň byla v hodnotě, ještě nějaká zajímavost tam byla, 10 vteřin, ještě jedna zajímavost tam byla v té kampani. Jo, co jste si všimli na konci, co tam svítilo vteřinu? Jo, vlastně je to úplně alfa a omega toho celého. Když se dneska večer nebo zítra kouknete na telku, všimněte si, kolik z nich nevyužije tu poslední věc. Já vám řeknu krásný příklad ze života. Když vás vyvolá učitelka, protože vy jste na střední jsme to dělali, jo? Když protože jsme se bavili, ale co jsem teď říkal, tak jste byli schopni zopakovat tu poslední větu, jo? Jo? Úplně s přehledem, i když jste ji neposlouchali. Ta krátkodobá paměť je strašně silná. A když to tam nedáte, ty lidi reálně fungují tak, že jsou na tom, čumí na tu telku a pak jdou na ten mobil, jo, a na tom. A když tam nedáte to logo, vy se strašně, vy vlastně si zapamatujete jenom to korunu a zásilkovna. A ten náš message byl trenírkárna, protože kdybyste šli na zásilkovnu, tak tu korunu tam nenajdete. Přijďte na trenírkárnu a pak tam najdete tu zásilkovnu a korunu. Tak to je něco jakoby z marketingu, co jsme si ověřili, že nějakým způsobem by mělo být správně. Jinak prosím vás, kampaň to byla za, co bylo zajímavé. Co bylo zajímavé. Jo, my jsme pak měřili výsledky. Prosím, no, zásilkovna nejsilnější logistická firma v Česku, co se týče e-commerce průzkumu. Hele, dělali jsme tisíc, N je tisíc, to znamená, už jste dělali průzkumy? OK. N, vždycky musíte mít uvedeno, kdy to bylo, jak to bylo, jo, přes co to bylo a kolik bylo respondentů. Máte to vždycky i v televizi. Jo, hele, tenhle ten výzkum nám dělá tenhle ta společnost na tisíci respondentech v období XY. Jo, to máte vždycky, musíte tohle uvíst, jinak jste nedůvěryhodný. Takže my jsme dělali vlastně v březnu, teď tenhle měsíc, zjištění na tisíci respondentech, náhodně vybraných a pro zajímavost zásilkovna má vysokou tu míru toho nejraději a využívání. Máme nějaký fajn věci, nesmysl. Jo, prosím vás, náš brand trenírkárna, my jsme si změřili, že před kampaní, hele, ten dotaz je, nebo uděláme to ještě, máme 5 minut? Ne. Kolik máme? Nic. Nula. Máte dotaz? Hezký večer. Ani jeden. Tak to chcete to vidět ještě? Jo. OK. Hele, my jsme testovali, hele, brand Astratex, znáte? 1,2 miliardy firma. Znáte Dědoles? 2,5 miliardy firma. Trenýrka, 130 miliardů. OK. Nám, biznisově, jsme si říkali, hele, WTF, jo, je tu Dědoles, já nesmysl. No, je tu Astratex, já nesmysl, proč my jsme tak mali? OK, asi máme špatný povědomí toho brandu. No, my jsme si změřili, že po kampani, což je to červený, je to na úrovni toho Astratexu a Dědolesu. A teď dám ty informace a pak dám tu otázku. To znamená, znalost té značky je velmi vysoká. U kterého z těch online prodejců jste za poslední 3 měsíce nakoupili, zase když srovnáme ty červený, nejsme úplně jakoby David s Goliášem. Víte, kdo byl ten velký? Tak, kterýho z následujících biznisů jste viděli reklamu, jo, zase to červený v podstatě přeskočil Astratex, i přesto, že ten Astratex měl v tom samém období reklamu. Zaznamenali jste ji, by the way? Ne. Kluci ne, chápu, holky?
A? Kdo? Kubelková, a kdo tam byl? Kdo tam byl? Teď to bylo, měli nově dvě holky tam. Že tam byla kuchařová. Problém té celé reklamy bylo to, že to nikdo těch 28 vteřin nevěděl, než na konci vyskočil brand Astratexu. Jo? Zajímavý, 1,2 miliardy, podle mě marketingu je nezvládnutý, dokonce i podle jejich akcionářů. Co se týče televize jako kanálu, nezajímavý, hodnota kampaně. Dali jsme v ceníkových cenách 6,4 milionů televize, rádio bylo v ceníkovce nějakých 3,7 milionů, online bylo nějakých 830 tisíc. Co z toho si myslíte, že jsou, že ceníkovka rovná se ta cena, co jsme za to zaplatili? Minimálně 50% dolů. Tady jo? A televize. Tady? Taky. 75? No. Online to byla reálná. Jinak ujde, přes jak. To znamená, když uvidíte, hele, uděláte si mediální průzkum, typněte si, kolik Dědoles dal loni do televize podle ceníkových cen. V České republice. 25. Milion? Víc. 300. 300 milionů. Kolik za to bajemočko mohl zaplatit? 25. Tak 100. To zase ne. Šede. Jo? 60 milionů bajemočku za to zaplatili. To znamená, vy jste schopný, jo, to je takový to vždycky, když už říct, že Alza, hej, Alza loni utratila za reklamu 1,5 miliardy. Jo, pff, určitě. Za prvý to neplatili oni, ale vendoři. A za B to bylo reálně za 300 milionů. Přeháním, ale ty poměry jsou takhle brutální, jo? Takže jenom taky do budoucna, ale když budete nějaký biznis, vyjednávejte. Ta první nabídka je vždycky ta špatná, 12. nabídka je špatná. Celková hodnota 11 milionů nás stála 5 milionů. Rozumost, jo? No a celá ta kampaň stála nějakých 5 milionů. My reálně jsme platili 3,6, něco takovýho. Jo? A my jsme se byli schopni dohodnout s vendorama, to má různý značky a tak dá zásilku na tohle. Jo, už slyším, já vím. Nějaký dotazy? Na slajdo. Jdeme na slajdo? Chvílí čas. Co? Ale pojďme zkusit z publika dva, tři rychlý dotazy. Kdo se to chce zeptat? Je super, že se nám povedla kampaň, zásilkovná miliardová firma. 5 miliardová, kdo ta firma je 8 miliardová. Jo, určitě. Hezký večer, díky, že jsi to byla. Díky moc. Je to nějaký dotaz? Já klidně ho zapovím. No, je to jako dotaz, protože to je super, že jste prostě jo. Takový nepoměr, jako by si, jo? Ale vy jste se vykopli, byla to vaše iniciativa, dokáže si to dotáhnout na základě nějakých dobrých kontaktů. Šéf marketingu zásilkovny? Jezuše. Networking. Hele, není to o ničem jiné. Jde akorát o to, nebát se toho, nějakým způsobem nabídnout něco, co tam protistrana jakoby chce, jo. Je to obchod, jo. Já jsem z obchodu, já jsem prodával ty knížky na začátku, velkou palbá, tak je to obchod. A je to vlastně o tom, když nabídnete něco, co oni chtějí. Hele, oni taky chtějí být v televizi. Objektivně. Kdo nechce? A oni za to dali, dejme tomu, já nevím, něco kolem milionů, bajovočka, já nevím, to asi víc. Je to 2 miliony, ale měli docela dobrou kampaň. A navíc my jsme jim to změřili, to zase stojí peníze, nějakým způsobem, jako, jo. Jakože, hele, nebylo to nefér, my jsme otevřeli karty, my jsme přesně říkali, kolik to stojí, což ne, vždycky všichni dělají, a tak dále, jo. Takže, A spolili jste s tím brandem, se slav brandem zásilkou? Určitě, kdybychom měli víc času, ale je tam i důvodů, proč jsme jakoby hodně blízko brandově, cílovou skupinou a tak dále. My jsme e-commerce, oni potřebují e-commerce a tak dále. Ale jo, no, samozřejmě, to, myslím si, že je to úspěch, jako ty dva, hele, oni by se měli srovnávat s Notinem a tak dále, s Notinem spolu vlastně. Takže jakoby, tam by si myslím, že by měla věc symbioz jako férovější. Ale jo, no, evidentně jakoby rádi podporují ty malý biznesy. Navíc zásilkovna jakoby je víc platforma pro e-commerce do budoucna, takže oni jakoby se chtějí vydat tomhle smyslu. Takže to byla jakoby symbioza těch lidí. Ještě nějaký jeden dotaz, poslední? No možná, jako v čem teda byl ten problém, že máte úplně stejný povědomí o značce jako třeba na Stratex a přitom oni vydělávají takový okay, povědomí. OK, jdeme na to. Expanza, to znamená, oni jsou na 12 trzích. Jde o to, že když to rozsekáme na český trh, oni dělají 500 milionů. My 130. OK, ale my jsme převážně pánský spodní prádlo, oni jsou převážně dámský spodní prádlo. A my víme, že žena utrácí 5:1. Navíc oni jsou na trhu 25 let, něco takového, my 12. Síla té značky změřená versus jako nějaký, hele, to je po kampani. Jo, oni jsou schopní je tu kampaň celoročně. Určitě je to do jistý míry zkreslený, to je nějaký top of mind, hele, holky, reálně, kdo z vás něco koupil na Stratexu?
OK, a kdo na trénink káne? OK, těch rukou je násobně míně. Takže jakoby, jde i o to, takže proč jsme menší než oni? Hele, první věc, dílka, druhá věc, kapitálové možnosti. Za ním je Hartenberg, Babišův fond, ale neomezeně prachu. Co si řeknou, to mají. Navíc oni jsou brutálně ziskoví, je tam obrovský úspora z rozsahu. Jsou tak veliký, že jsou schopní jít napřímo do Calvin Kleinu, jo? My nejsme schopní napřímo do Calvin Kleinu, takže my tam máme třeba nějakou 30% přirážku kvůli prostředníku. Určitě tím sortimentem, určitě tou expanzí, to znamená co na množství trhu. Určitě nějaký skill tam bude, hele, kluci, co to vedou, to jsou fakt jako kábři, to jsou jedničky. Marketingová síla po 25 je prostě toho brandu silnější než po 12. Jo, to by, hele, dobrý, Dědoles to dokázal, jakoby, ale to je unicorn, jo, jakoby jedna věc, na druhou stranu nikdy nevíš ten background. Jo, a jaký je zadlužení Dědolesu, já fakt nevím. Z čeho to platí, já fakt nevím. Jo, ale vím, že tu ponožku vyrobí za 10 korun a prodávají za 120. To vím. Brutální marže, klobouk dolů. Oni dokázali prodat v jednoduchosti sračkojní produkt za prémiovou cenu. Klobouk dolů. Kdo tohle dokáže? Hele, co, poslední rada na závěr. Já jsem nikdy neviděl nikoho zbohatnout na tom, že prodává levnej produkt s malou marží. Možná... Ne. No objektivně, znáte někoho levný produkt s levnou, s malou marží? Ta celá čínská ekonomika mi napadá jako... Dobře, dobře, ale to nemůžeš říct, že to prodávají s malou marží. Ty prodáš ponožky za 6 korun, jenom že oni je vyrobí za 22. Kolik stojí jedno dítě čínský? On tam pracuje celý měsíc. To je bohužel jako realita. Jo, takže jako tam je nutný dodat, tam nejsi v tom parametru malý marže. Co vím, je z básníků. Levně nakoupím, draho prodám a pozdě platím faktury. A to je jako bohužel realita a já jsem si na ní musel přijít po 15 letech. Ale je to tak, jo. Samozřejmě máte nějaký sasový produkty, máte výjimky a tak dále. V tom mém biznise, v tom fashionu nefunguje to, že to prodáte za levno z malou marží. Tak to je jenom taková poslední věc a Astratex to umí prodat fantasticky. On to s brutální marží, levný produkt, ale s vysokou marží, fantasticky to umí. No tak jo, děkuju vám, díky, že jste mi umožnili strávit s váma hezký večer, že se chcete nějakým způsobem posouvat, vzdělávat. Do studia vám přeju a do života jenom to nejlepší. Snažte se dosáhnout svých cílů, které jsou přímo uměrné vaší motivaci. Nedělejte ty cíle někoho jiného, dělejte si svoje cíle. A díky moc, že jste na sebe zamakali dneska a umožnili si se třeba někam posunout, třeba ne. Jo, a nechci říkat, že to, co jsem říkal, je jediná možná cesta, nebo co kýho. Ale třeba nějakým způsobem jste se něco dozvěděli, co mohlo být obohacující. A kdyby ne, tak minimálně jste to zkusili a díky moc za to. Hezký večer.